Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Dneska to máme ze hry House Flipper. V této hře se dělají zakázky, se uklízí a opravují domy. Za to si vyděláváme a pak si za to můžeme koupit svůj nebo koupit na vydělávání svůj barák, teda dům. A opravit ho a prodat. Takže můžeme jít na to. Doufám, že se vám video bude líbit. Můžete tu zanechat like, odběr, komentář, budu za to moc rád. A děkuju za podporu. My se tady uklidíme. Máme tu vlastní domeček zatím, rozbitý. A tak dál, my si časem opravíme v dalších videích. Tak, tady máme poštu. Pokud chcete, tak si to můžete přečíst. Můžete si to teda stopnout a přečíst. Můžeme jít na to. Takže mě uslyšíte dobře i tu hru. No, nyní má. Rovnáme tady kaj. A uděláme, co budou, co chcou po nás. Můžete mi napsat, jaké hry byste chtěli, abych natočil. Můžu to moc hrát. No. Nyní uklidíme ten bordel, který je na vyhazov a pak umíjeme. Pohodně. Tady je to už na zahradu. Vezmeme si mop. Který se dělá tam, nevím, tak. Svýma zkušenostmi si pak můžete vylepšit své náhradí. Takže, co má lepší malování nebo umývání jako zametání. Možná budete vyhazovat víc věcí najednou. Lepší zdění, jako co má teďka. Můžeme si může vylepšit rychlé ruce nebo vonikavý znak, jakože uvidíme na mini mapě víc nečistoty a velký dosah. Asi si dáme rychle ruce teďka. Tak. Ještě tady. Doufám, že se vám video bude líbit. Že se vám mají líbit u ty ostatní videa, co jsem vydal. Děkuji za 50 odběratelů, který jsme dosáhli. Jsem za vašu podporu hodně rád. Tak, vypadá, že všechno je čistý. Tak, teď to poskládáme, až to vypadá, jak uvidí. Tak. Tak, dáme to takhle tu židlu. Vázu dáme na stůl. Televizku, až to vypadá hezky. Dáme takhle. Tak, radiátor. Tady můžete na to kliknout, až to máte rychlý. Dáte na radiátor, Ečko zmáčknete, tady to zašroubujete. Zapneme to. Zapneme topení.
A máme hotovo. Aha, ještě mi to, ještě to má nějakou špínu. A kde, kde ju máme? Ta bude možná... Ne. No tak. Nemohu najít. Jo, tady. Tak, máme hotovo, co tady? Tady v pohodě. Tady jsou čistě ještě špíny, tak kde ju máme? Jo, tady. A máme hotovo. To můžeme jít dál. Jdeme dokončit a vyděláme 16 867 korun. A chvíli nám se ukáže, jak jsme to hezky uklidili. S tím dílem my jsme se teda mohli vrhnout na ten náš domeček, opravit. No, ještě se tady zaklidíme. Tady jsem zapomněl. Ne, to se zapne všude. No. Tady jsem možná. Ne, je to čistý. A no, to je hezký proces. Tady ještě vyčistit. A tady ještě smuháme. Radiátor můžeme koupit. Mokašeme teďka na to a jdeme ještě tady. Na další zakázky. Na radiátory. Vytězení granáže nám. Tady když se chcete tak smět přečíst. A můžeme jít. Máme tu teda takový garáž. Tak, umíme. Bordel. Spínu. A. Ještě kousek. Tady zavřeme. Tady hodíme krabice, pneumatiku. Ještě poslední pár. Můžeme si zase vylepšit. Dáme si velký zasah. Kola. Všechno v pohodě. Krabice, bedny. Kola. Vezmeme mop. No, smeták. Zatím mob ještě nemáme. Teďka to srovnáme, tak to vypadá hezky. Mějte odpadky, ještě tady. Umíte okno.
Hotovo a ještě nějaká špína, kterou jsem si nevšiml. Ta bude ještě někde kousek. A to je kde? No. Nemohu ji najít, asi jsem to jo, tady. Super, máme hotovo. A můžeme ukončit. 10 240, kolik jsme dostali. Dneska jsme tady uklidili. Už máme peněz. No. Máme 573 960 korun. Tak dáme si ještě nějakou zakázku. Máme radiátory. Myslím, že to budete si to stopnout a přečíst. Doufám, že se vám líbí nové miniatury, snažím se dělat, aby to trochu vypadalo. A co vám to líbí? Tak, tady jsou radiátor, tak sem dáme radiátor. Zase úplně stejně, dáme, našroubujeme. Nahoře to samý. Pustíme, až je to poučkou u nich hezky. Máme další vylepšení, dáme montér. Tak, tady máme všechno v pořádku. Tady je zase radiátor. Namontujeme. Pustíme. Tak, místo hotová. Úplně tady to bude trochu víc. Takže tenhle radiátor. To je skoro to samý, tady dáme něco, co nevím, co je. Tady dáme zase něco stejný, jak je utopení. No. Pustíme. A mi to utopilo. Tady dáme umývadlo, prvně to odšnoumujeme, aby jsme tam mohli dát. To už dělá nejde. Aha. Tam se to půjde. Vybereme tenhle. Stejně to nejde, takže nějaký je problém. Jo, já jsem asi na to blbě mířil. Teď ho koupíme. Koupím. Dáme ty tyče na upevnění. Dáme umývadlo, tady to našnoubujeme, a mi to nevypadlo to umývadlo, dáme, máme znovu to voda, hadičky, našnoubujeme, další, máme kohoutek, a máme hotovo, máme vylepšení, máme lepší, já bych měl
montér. Další místnost. Tady je to vše v pohodě. Půjdeme na další. No, no, taky v pohodě. Máme Enter. Měli jsme 17 469 korun. Dokončit. Nám ukáže nám to, co jsme udělali. My máme peněz. Máme, jestli tady stejně. No, má, no, to je jedno. No, co to máme? No, na příštím videu si ukážeme tohle, příprava na příchod nového člena rodiny. Pokud se vám video líbilo, zanechte tu like, odběr, nezapomeňte na zvoneček, až vám dochází u videa. Napište komentář, co mi mohl natočit další video, nebo co se vám tu líbilo, co se vám tu nelíbilo. Já se mu pokusím to připravit a vám děkuju a ahoj.